Děsiví čerti, vlkodlaci a jiné příšery rozpoutali pravé peklo na Chomutovském náměstí. Tam na Krampus čerty čekalo až 7 000 lidí. Všichni si chtěli prohlédnout velmi propracované masky, vyfotit se s nimi nebo si prostě jen užít atmosféru protkanou strachem a napětím. Na začátku se báli, dneska už spíš se jdou fotit. Asi nejvíc se lidi bojí těch zvonů, že je velký rachot, když přicházíme. Krampus je alpské strašidlo, které se objevuje především okolo adventu. Jméno Krampus vzniklo z rakouského názvu Krampas, což znamená něco neživého. Z Alp se postupně strašidla rozšířila do celého Rakouska a postupně i do okolních států. Každá maska je vlastně takové malé umělecké dílo. Jsou to dřevěné, ručně vyřezávané masky, pravé kožichy. Masky jsou vyřezávané z lipového nebo borového dřeva a ručně malované. Na maskách jsou přidělané pravé zvířecí rohy. Pravý Krampus má kolem pasu připevněný kravský zvon, jejichž hlasité zvonění mělo zahánět zlé lidi. Alpská strašidla doprovází také Mikuláš, který obdarovává děti, zatímco Krampusáci straší zlobivé děti. Ty chomutovské se ale bát nemuseli. S čerty se potkali v atriu knihovny. Tam bylo strašení zakázané. No, kluci se trošku báli, bylo to pěkný, to super pro ty děti. Já bych se podíval do pekla. Vystoupení Krampus čertů bylo součástí bohatého programu Chomutovských Vánoc. Ty ještě rozhodně nekončí. Lidé stále mohou navštěvovat vánoční trhy na náměstí, výstavu Betlémů v muzeu nebo vystoupení a představení ve vyhřívaném stanu.